Vítám se další. Já dneska jdu opravovat záchod, spíš jenom jdu vymontovat tamto, jak se na to montuje tamto, jak se spakuje záchod, takže jdeme na to. Tu máš teď instalátor. No. No, ne, ne. Tak, takhle. Počkej tu novou, tam dáme. To dostrý. Aby. Napiš ten. A jo, tak. A jo, fakt je to nové. Úplně. Tak, je zkouze cestě. No, to by bylo nahoru. Tak. Tak, počkat. Počkej, já to zkusím, jestli to půjde. Opraveno. Okay. Jo, funguje to. Nice.